milí diváci MDB-TV. V dnešním díle uvidíte, co se děje v autobusu během cesty ze zájezdu, taky uvidíte klasickou scénu z kuřárny během mistrovství světa v hokeji, dále momentky z Beatles, kdy neděle v MDB znamená dvoják, neboli dvojáček. You know you look so good, you know you got me going now, just like I knew you would. Výkonech referovatě na vyšších místech, určitě vás odměna nemine. Přátelé, kdo co hrajete tedy večer, začínáme v 18 hodin, velká ručička na 12, malá na 6, ale to vám nemusím říkat, nemusím vás vodit za ručičku. Přátelé, volám panu řediteli, že tedy všichni tady setrváváte. Jo, dobře. Mějte se moc hezky, já se s vámi v 6 budu opět těšit. Kajzíček na žádku. Takže byla podívat na nůžky, jsem se podívat. To klasí za pomoc. Počkej. Nikdo hraje nůžky? Nikdo, co jsi počkej, tlapa poslala. Tělek je. Až to bouchne, bude po mně! Zebnu s klidem na duši. Say goodbye. Say goodbye. No, say goodbye. Say goodbye. Say goodbye. Jak nemáte dirigenta, vole?